Není stejný, tam brýle nepomůžou. Jest sepsána oda na jakékoliv kopalecké drezy. Já bych chtěl předeslat, že to nebude jenom o nových drezech, ale o celkově o našich drezech. Vzpomeňte si historicky, v čem jsme začínali. To byly hydrie, jo, předtím ještě takové ty fialky, jo, a takové přizelenalé drezy. Šelky taky byly. Šelky, jo. Teď máte profi drezy. No. Ano, bude to s názornou ukázkou. To vypadá na dlouhou vášeň. Ne, to vypadá, že to není vášeň, to je zamýšlení. Oda. Proč mám rád jakékoliv kopácké drezy? Za prvé, protože za nimi vidím dlouhou cestu pokrytou prachem, slávou a sobotními kocovinami. Za druhé, protože jsou jako list historie, ve které jsou zapsána všechna vzácná jména nezištných kopáčských bojovníků. Za třetí, protože drezy a jejich barvy znamenají příslušnost do velké fotbalové rodiny a lahodící pohled na ně musí každého potěšit. Za čtvrté, protože barvy drezů jsou čistotou sportovního boje, jenž protivník není nepřítelem, ale uznávaným soupeřem. Ano! Protože červené barvy propocených drezů jsou symbolem srdce, které celé vkládáme do svých pátečních mačů. Protože krásné barvy drezů povznáší mysl a sílí ducha i v chmurných obdobích nezdaru a neúspěchu, kdy body se nedostávají. Za sedmé, protože... Dáme se